Tak vstup jsem dělal špatný, stali jsme gól, zase jako první. No a pak domácí prostě hráli to, co potřebovali, pak se to nějak odehrálo, no. Nevím, jestli jsme tam měli nějaké šance, možná nějaké náznaky, ale tak to je pořád jakoby málo, no. A pak jsme dali gól, a fajn, 1-1, už jsme si mysleli, že to třeba otočíme a dostali jsme na 2-1, no, takže zase po takové chybě, no, takže fotbal je o chybách a jsme jich udělali víc, asi než soupeř dneska a prodali jsme. Ty dva góly asi nebyly jediná tvé práce, něco si jich chytil, tak o to větší možná pak ten pocit, nebo to horší ten pocit je to vás. To ani ne, tak spíš mě mrzí ten první gól a zase na to musím kouknout, nechci tady říkat nic, dokud jsem to neviděl. A ten druhý dobře vyřešil. No, udělali to prostě dobře, no, a mrzí mě ten první gól, i když musím se na to kouknout. Závěr už pak byl hodně rozkoustovaný, takže ani na možnosti do Vápna nedošlo. Ne, nebylo, tak domácí říkám, pak už hráli zase to, co potřebovali, dali ten druhý gól a víceméně nás bohužel opět k ničemu nepustili, no. Patříš v kabině k nejzkušenějším, jak co teď, kdy už asi brzy ještě na to něco vymýšlet, ne? Tak co teď? No, teď nás mrzí ten vstup. Bohužel já musím být asi kritický, jak většinou nejsem, většinou jsem pozitivní, ale bohužel z těch 4 zápasů na můj vkus je to strašně jakoby málo i málo šancí vypracovaných a hrozně se na to nadřem a říkám, většinou, když má nějaký soupeř nějakou šanci, tak to smrdí gólem a u nás to je takový oťukávání okolo vápna. A sotva vystřelíme na bránu. Dneska jsme sice dali gól, ale tak to si myslím, že je tak všechno asi z toho zápasu. No. Jak